Čau lidi! lidi, zdravím máma s Gajdem a... A čau! No čau, no. A já jsem samozřejmě Speedy CZE, neboli Dragounek, že jo? No a dneska vás zdravíme u prvního videa z hry Minecraft, že jo Gajdo? Jo. A kdybyste chtěli na můj zas kanál, tak já jsem Guide11 pomlčka Minecraft. Ano, oni se docela seká Minecraft. Tak, to je jedno, Co budeme teď dělat? já nevím. Nakupujeme si dříví, asi, že jo? Tak jo, asi jo. Já jdu na tady ten strom. No. Doufáme, že se vám budou líbit naše videa, že jo? To jo. To jo. Já si teda tady nakopu to dříví, jo. Mogu spaní dříví. Ej, kámo, já už tam nedošáhnu. Potřebuji hlínu. Fuj, prase. Piggy. Nákup, tady máš pracák. Co? Hej, Dragounek, tady máš pracák. O, díky. Já potřebuji další hlínu, co mi nechce dávat pořád ty hlíny. To je hnusný. Tak pořád tady musím mít ty hlíny, to je nechutný. Cože? 50 hlíny tady musím potřebovat. Jo, no. Kubo, teda, Dragonku, chceš dřevěnou... Speedy, prosím tě, Speedy, to je hlavní jméno. To je Dragon. Hej, tady máš sekeru. Speedy. Nebo to je jedno, jak mi budeš říkat. Hlavně a... Oh my god, to prasa tě tak sráš. Mama. Oh my god. Já měla docela lak. Je, jablíčko. Mám jablíčko, hned. Potřebuji sekírku. Jo, poslední stran. Ty máš jablko? Jo, Dobré. už ne. Dobré. Ej, kde se usadíme za bydlení? Třeba tady, ne? Někde. To nevím. Ale Tady líbí, jak se tady všude to dřevo. dříví. Já bych se usadil Každý asi svůj barák, ne? Ne, když natáčíme spolu, ne, tak... Že jo. Tak asi si... Tady si udělám crafting table. Teď jsem tě jeden házel, 2 teda. Já vím. O, mám 40 smrkového dřeva. Já mám... Já si udělám druhou asi. Uděláme si druhou, ne? Dáme si velkou, ne? Že jo? Nevím, asi jo. Já dělám velkou. Ale mám 44 prkínek. Tak jo, tak to je dobrý. Máme druhou. Tak já si teďka něco udělám. Oh my god. Up. Ne. Tak. Já jdu natěžit kameny, jo. Jo, mám 64 těch prken. Jo. Prkínek nebo toho? Prken. Prken, jo. Ne dříví, jenom prken, jo. Nevím, jak Kdyby z toho bylo dříví, tak by z toho bylo hrozně moc prkínek asi, co? Jo, no. Ludko se mi to seká, omlouvám se za lagy.
Ten vy nad tvým kompem, ne mým. Přesně tak. A ještě jak tam mám... Ale při mým natáčení se to taky trošku laguje, tak taky mi... Počkej, že tady nějak udělal avast, dobrý. Neřešíme, jdeme dál. Vám se... Mám trošku ten O, kafe. mám uhlí! Jo, uhlí! Uhlí. Mám uhlí, hoši. Mám uhlí, jo, mám uhlí. A pak budeme říkat, mám diamanty. Teďko se radujeme za uhlí a... Mám 48 prkínek zároveň. 48 60. prkínek, tak to jsi fakt silný, kámo, to jsi úplně... Dva staky skoro. Borec, úplně jsi těžký. Měli bychom si udělat trať meč? Jo, asi jo, na ty zombíci a skeletony a tak, prostě na moby, že jo. Jo, no. Mám 300 za něco. Někdo volá na počítači, ale... Pomoc, jde po mně zombie. Co? Zombie? Tak si uděláme meč, dělej. Ať zabijem krávu, abych si udělal brnění. Ej, kde máme ty crafting table? Já to ztratil. Já ne. Jo, Portni už se na vím, mě. kde to je. Už vím, kde to je. Jo, už vím, kde to je. Nepreš na chvíli moby. Nezapomněl jsem to. Nepreš na chvíli moby. Co? A jsme si jenom to nějak vybavili. Ne, radši ne, zatím teďka ne. Oh my god, jo, vypnu. Nechte mě, jo. Jup. Jsou pryč? Jsou pryč? Jo, jsou pryč. Hej, Tak si pojď udělat taky brnění. jo, a nemáme Co? ten crafting table. Cože? Nemáme ten... Portni se. Tady. No, co se toho nevš. Já mám 10 uhlí. A já mám 2 kůže. Jo, já udělám pec. Tak zabij krávy, no. No tak, krávo. Jo. No tak, krávo. Mám 3 kůže, za chvíli budu mít na botičky. Budeš mít na botičky, jo? No, přece nebudu nahatej, ne. To by nebylo stylo. Tak to jo, no. Já si jdu udělat ten, asi kamenný krumpáč a jdu si vykopat železo. Já budu mít lepší brnění. Ne, bude to v obou brunku. Takže ano. Musím dolovat, co mě ani nechce. Piglet. Piglet? Kde jsi viděl pigleta? A či se neportuj, pak nenajdem tam pracovní stůl. No to je pravda, já už jsem to ztratil. Ne, já se vrátím a má to tam, ale já za chvilku zabloudím v těch dolech. Jestli se musím dát hlínu. V Hell tady moc dlouho nebyl, že jo? On tady byl jenom do 6. A Jules, už tě vidím, tady seš. Ani kde seš, kurva? Nátr, máš se něco dubu. Díky. Mám 3 kůže. Díky. Tak, ne. Kravička, no dej mi kužičku. Kravičko, dej mi kužičku. Hezky to mluvíš. A má kužičku. Kajdo, hezky mluvíš. Hej, dragonku, No co ti je? mám si udělat helmu nebo ty boty? Já nevím, jak chceš ty. Já bych si udělal teda helmu osobně. Až pak botič. Jo, ty máš kůži, jo?
Naval, naval, Tak jo. zabiju tě. Ty v těch texturách vypadám hustě v těch Jo, hodně. no. Tak to je dobrý, no. A já tady asi Právě uvíznu. ne. Uj. Tak hlavně si pamatuju tu cestu zpátky, protože já jdu někde kopat jako v dolech a nevím, kudy se vrátit, jo. Jenom, jo. Ti radím, ať jako Hej, chceš to, meč? meč. No tak meč. No tak to si řekneme meč. Ale jaký meč? No, Dřevěný. tak já si můžu udělat kamenej, ten je lepší. No to je jedno. No prostě tady jdu někam do dolů. Ej, pořád zůstaň někde u těch tech, buď poblíž u těch tech našich truhel a crafting table, jo? Jo? Jo. Já si vemu, co uví, já se odpojí jako táře. A mám já už 17 uhlí, 17 uhlí. Něco jsem tam nenechal, ale to si taky koupím. No tak jo, tak to je jako... Nevíš co, to je úplně luxusní kanál, ten Peťulkové LP, tyjo. No to je super. Super, nejlepší let's play. Ještě lepší. Kámo. Úplně, od něj se chci učit. Od něj se Teda, chci učit. to je lepší než FD Master, jo. FD Master jako LP, to jsou ruský profily, to jsou úplný deben. Ano, úplně, ale fakt debilní. Ani nevím, kdo je udělal ty Já profily. taky nevím. Tak se mi fakt, tyjo, co? To jsou hnusný úplně, že jo? Tam jsi šel, ty jsi šel do dolů? Jo, tak radši zůstaňte crafting table. Já už jsem šel do nich taky. Oh my god! A já se ještě... A jak kecám, už jsem tady. Jsi u těch tech. A zapněl už příšery, jo? Jo, zapnu. Prdím na tvým stromě, no, tak jsem... Nejdu k tobě. Au. A sorry. Mám kamenný meč. Tak já se ho taky udělám kamenej. Máme dřevěný, fuj. Já se taky udělám kamenej. Chceš stejky? Ne, já chci kůži. A kůži nemám. Čekej, já ti jdu nějakou tu kůži. No dělat. Jo. Počkej, já musím dát ty moby, co? Ježiš, já dal těžkou. Ne, lehká tak. Lehkou si dáme, ne? Omg, tady je stádo těch O, krav. Prase. Mám pro tebe 2 kůže. Piglet. A pro tebe 3 kůže. Jo, tak jo, ale z toho něco můžu udělat, já chci něco na brnění. Já si dám něco do truhly. 3. Tady to fakt. Taky musím takhle nějak otrhat. Pak se mi to tady nelíbí. Tady to kousek, tady toho stromu. To takhle dám tady. Náhodou. Je to špatně. Náhodou. Divný barák. Líbí se ti aspoň trochu tady ten můj styl. Tak stavím. Omg, těch monster, co tady je. Teda jsou tady jenom 3, ale 2 kostlivci. No, tak je zabij. Spíš oni zabijou mě. Ach jo. Zakpa. Kde to bylo? Pojď za mnou. Honem. Jsou tam 3 kůže. Počkej, čekej. Můj kamenný meč. Kde seš? Já jdu teprve na tebe. Sami, pojď. No, sami tebe. No, Tady. na tebe. Mám kamenný meč. Jdu je tam zabít. Kdeže to bylo? Kde seš? Oh my god. Mně se to moc laguje.
jsi rychlejší, víš to. Jestli to nelaguje, tak jako... Stejky. Jo, tady jo. Tak se vám ty věci. Počkej, tady jenom... Dej mi ten kamenný meč. Hej, dej mi ten kamenný meč. To je můj. Ha. Ne, ty nemáš kůži ani ten kamenný. A tamhle stále do těch. A tamhle stádo těch, tak se pozabíje zatím. Za vypůjčování teda. No, mám další kůži. Tady máme stop. O, kůže. Jo, tam je. Další kůži, smrdíte krávy. Musím vás zabít, já chci kůži. Mám 3 kůže. Mám 3 O, kůže. další kůže, já mám 2. Ne, 3 dokonce. Já mám 5 kůže. Já mám 5 kůže. Krávy, cítněte, potřebuji kůži. Já už mám 4. Já 6. Já 6. Aha, jo, tak jo. Hej, a pamatuješ si cestu domů? Jo? Jo? Jo, tak jo, domů. Tam. Slípka, čus, slípka. Slípník. Už mám skoro na brnění na Už tělo. mám skoro na brnění na Já tělo. mám 5 kůží. Jo, já potřebuji ještě. Hej, Jej, do promiň. Pojď to na mě, dělej. Máš to tady? jo mám. Jo, Tady mám. máš ještě. Sekirku a paučinu. No, máš to. A už mám 8 kůže. Ale už mám 8 kůže. Tak se udějte. Ale to máš doma, ne? Chcípní krávo. Jo, chcípní. Mám 12. Já Mám musím- 12. Vypůjčíš mi jednu. Aspoň. Jo mám. Jo, mám. Hej, kde seš? No, tady seš. Díky. Jenom 5. Mám Jenom jednu. 11. Jenom 5. Jenom. Jenom jedno. Pořádko tady je někdo. Kuřátko tady je, někdo ho tady zabil. Kuře a kuře. Jo, vajíčko mám. Ale zase mám 10 těch. Počkej, mám prd jenom na ten. Počkej, na prd jenom na ten, na tort. Tak si asi uděláme dort, ne? Ne. To až pak, třeba až budeme mít hodně temu, ne? AMG? Zase stádu. Zase stádu. Stádo Já jdu to na tebe. těch. To na tebe. Mám zase 12. Mám zase 12. O, zase. Tady kráva. Smrdí. Smrdící kráva. Jo. Jo, má vodní kůži. Jo, kůže. Já mám Jo, 14 kůži. kůže. Já mám Já jsem si 14 vyhodil kůže. kamenný meč. Já už ho zase mám. Protože tady nejsou skilly. Škoda, že tady nejsou skilly. Jo, no fakt škoda, ale já mám 6 FPS. Kolik máš ty? Já, čekej, já mám Čekej, já si dělám 109. 109. Máš víc, protože, že jo, já totiž mám ten fraps ještě, natáčím, že jo. A ještě jako ten Já mám, měl 9 FPS. Já měl 9 FPS, když jsem natáčel. taky, že jo, jsi měl málo. 9 jsi měl. Luky, Jo, 9. Jo, 9. Já jdu k A tobě. těch 47 masa. A těch 47 masa se Kolik tak nevidí. pojem tak nevidí. Já to tady nemám v videru. Mám 15 kůže. Mám 15 kůže. Kolik ty? Já mám 12. A zabij mě hrát, potřebuju se sníst tady tu 16 kůže. 16 kůže. tady tu syrovou kotletu. Ne, to je dříví, já chci syrovou kotletu. Jo, dává mi. Hele, Dává mi. Hele, ženy, Vážený, Vážený? mohli jsme potkat tu čarodějnici. mohli bychom potkat tu čarodějnici. A tam bychom jí třeba něco ukradli, ne? Jo, čortli bychom jí kotlík. Jo, čortli bychom jí kotlík. Bychom jí tam všechno Rovnou očekali. celý její barák. Hej, a Rovnou pamatuješ celý její barák, ne? cestu k našemu baráku? Jo, mama, neboj. Jo, pamatuju, neboj. Jo, ty bys si to měl pamatovat, protože
Ty to máš takový to, že jo. Ty máš rychlejší a já to mám trošku pomalejší, víš, a já se to nemůžu takhle zpamatovat. Mám 21 kůže. Mám 21 kůže. Udělám se celý brnění, hele. Udělám se celý brnění, hele. Já jdu sem nahoru. Snad Já něco. taky, já jdu právě do... Já taky, já jdu právě do... Cože? Já jdu do... Já jdu do... Tudy. Já jdu tebe, Tudy. na tebe. Tebe a na tebe. Kudy? Oh my god. Ty jsi mi tam skočil před očima. Pojď. No, spíš před obrazov. Jak bych to říct. To je jedno. Já se budu natáčet. Já asi tam pak udělám nějaký tutoriálek, ne? Nezbylo půlku srnička, pojď se. Nezbylo půlku srnička, pojď se toho portnout. Jo, to jsou moje věci. Jech. Já. Díky, že jsi mi pohlídal věci. A už mi jde i domov. A už mi jde i domov. No. Tady. Tady. Mm. A já nemám kamenný krumpáč a nějakých pár jiných věcí. Nemám. To mi určitě někam spadlo. To je jedno, já jdu tuto na tebe. To bylo nějaký bezpečný věci. To kouže si jako vem. Hop. Chci zbydoucí kůži. Chci zbydoucí kůži? Dík. Nebo dal jsi mi? Jo, dal. Dobrý. Jo, dal. Jsem celý. Jsem celý. Dívej Hoď. se. Podívej se. Jednu kůži, máš jednu kůži? Ne. Ach jo. Ne. Já ti jdu to. Já ti jdu to seženout. Nebo Sehnat. nemusíš. Jestli chceš, tak můžeš. Ale jestli nechceš, chceš mi sehnat nebo ne? Suj. Tak jo. Tak Chci. klidně. Já ti v tom nebráním. A ty to i chceš. A ty to Ne, i já chceš. nechci, ale to je no. Já už ji ale nepotřebuju, jednu já ji potřebuju víc. Omg, v těch texturách myslíš co? 1, 2, 3. Hej, dragonku. No co je? Hej, dragonku. V těch 5 texturách. potřebuju. V těch texturách mít. Monstra. Když bouchneš do nějakého monstra, nebo prostě do ničeho s tím, No. prostě s jakýmkoliv mečem, tak víš, co se stane? Kousek z toho meče. Upadne kousek z toho meče. No tak potřebuju ještě 3 kůže. Ty kůže. 3 Si kůže. kůže. A pak pojď teple na mě. Houbička. To potřebujeme. Houbička. To potřebujeme. A my už natáčíme docela dlouho. To neřek. To neřek. To neře. Tak mi dej kůži a bude konec videa. A pak asi ukončím server a pak ho zase zapnu, jo? Zítra. A budeme hrát, jo? Mám 7 A budeme kůže. natáčet spíš. Mám 7 kůže. Cože? 7 kůže. Máš 7 kůže. jo? 7 kůže, jo, díky. Má 9. Moc díky. Moc ti děkuju. Moc ti děkuju, seš dobrý. Mám 4 kůže, zbytek. Chce. Nechci. Z toho další boty. A mám kožený boty. Hej, to je pravda, že jsem si to mohl nechat normálně ve truhle. Divné.
Já jdu stavit ten barák, jo? Jo. Jo. Oh my god. Fuj. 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 Já mám právo sedět. Kolik je to? 1, 2, 3, 4, 5. K tomu, když Ty tam počítám stojíš spolu, 6. Chceš tam školu dluh? Cože? Jo, díky. O, to se Jsem nabarvím celý něco. žlutej. Já jsem celý Barvy. žlutej. No hustý, omlk, kde si dal ty Já jsem hustý, omlk, kde jsi dal ty textury. Jak se jmenují ty textury? Jak? Jak se jmenují ty textury? Adhis. Adhis Ascended krát 20 teda 32 162 Tečka 2, v tečka 2 tečka 0. Potřebuji praš taky hustě stejně jako já. Potřebuji praš taky hustě stejně jako já. Kromě těch kalhot. Ty nemáš kalhoty? Kromě těch kalhot. Ty nemáš kalhoty? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, tak ještě. 7. Jako uhlí. 8, Jako uhlí. 9 a tady bude 10. To bude taky tady to. Co Já kopeš ty jako uhlí? Co kopeš ty jako Já ještě Ne, uhlí? já kopu. Kopu dál. Ne, já kopu. Kopu dál. Tak. Teď necháme cvrčkem. A asi dokončíme, že? A asi to ukončíme, že? Ne. Co to napadá jako? No, ukončíme, no. Ne. Tak, ahoj. Co Tak, to kecáš? ahoj. Já to ukončím. Přece... Jo, budeme se střídat, ne? Každý bude mít... Jedno video bude... Jedno video budeme natáčet mě a druhé video bude natáčet Takže jsme kopírovali stejné elementa. Dragonta. Ale to vůbec ne, že jo? Jenom, Chceš tam jenom střídat. jo. My se chceme jenom střídat. Aby jsme si všichni užili. Prostě mě se to jednou seká. Jemu to třeba nebude sekat. Vy se vždycky budete asi těšit na jeho díly, protože jeho se nebudou sekat, že jo? A to bude originální. A tvůj je originální. Originální prostě. A já musím mít asi k tomu, k guidovi domů, protože potřebuji na flashce mu nahrát tady tu mapu. Že jo? Jo. Prostě Jo. Přece, aby jsme mohli hned to. Ty kráso, tak to je třeba. Ale tady to já zrovna nepotřebuji. A nebo že bys ty udělal tenhle server. A nebo že bys ty udělal tenhle server Že bych to já a natáčel. A že bych... jako že bych to já natáčel a že bych ty jenom udělal ten To server. je taky pravda. To mě vůbec nenapadlo. 29. Mám 29 uhlí. Já zdu to víc. Já zdu to pít stejky. Mám sice taky v truhle moje uhlí. No tak jo. Tu, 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 tu. Don't stop, don't stop. Mago! Prdím na to, dám si kreativ. Nedáš. Ne, Nedáš? co by to děláš? Já jenom abych na to zlítnul, víš. Mně se tam nechce to dávat, víš, jak mám zakaný ten kód. Víš, já jenom takhle chci udělat. Stejně by mi to vyšlo úplně stejně. Takže ta... 4 levely. Mě tam 4 levely. zlítnout, kámo. Tak ale když mám kreativ, tak udělám tady to. Tady
tady to a jako ve survivalu zahodím tady to dřevo. Ne, co to děláš? Ty krásu. Bylo skoro 5 levelů. Asi se Bylo skoro 5 levelů. měli... Asi se něco na enchantingu, kde bychom měli... Ne, kdybychom měli ten... Ne, kdybychom měli ten očarovaný stůl. Potřebujeme ty diamanty, obsidiány, víš co. To uděláme, až budeme mít víc itemů, ne? Že jo? No. Jo, no. Mamka mi říkala, že můžu. Že prostě můžu. Máma mi říkala, že prostě můžu. Dá se tam vůbec ta obtížnost Dal, nějakou? dal se tam vůbec ta obtížnost nějakou? Já se Ty hry? Ne, nemám. Tam Jo, je lehká. Je. Tam jde... Ten tě tady pečeš? Hej, ty jsi mi čorknul uhlí. Nečorku, to je moje. Nečorku, to je moje. Hej, tak please. Já jsem se zakopal. To stačí. Dost. To stačí. Dost. A tady máš zbytek. Já jsem si vzal jenom 3, jo. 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 Čemu se to chce dělat? Kum? Pustý. Svíčka! Svíčka! Pustý. Jo, svíčka! Není svíčka. To není svíčka. To je pochoden. 2, 3, To je pochoden. 5. 1, 2, 3, 4. To je divné. A už je to taky. Tam tam ta šípky. Mohli bychom dát luk. Jsou tam 2 šípy. Mohli bychom si dát luk. Kolik je tady? 1, 2, 3, 4. Tady je. 1, 2, 3, 4 taky. Dobrý. Cože máš? Sorry. Sorry. Cože mám? Cože máš? Cože mám? Cože mám? No, nějakou tu pauzu. Cože mám? Nebo co jsi to říkal? Bacha, jde na tebe zombie. Bacha, jde na tebe zombie. Zabiju tě sakerou, ty blbec, blbec, blbec. Asu. A co? Já umřu. Dobře, ty jsi ho zabil. Tady máš za to maso. Co z něj spadlo. No. Fuj. Fuj. Já si musím Fuj. vzít svůj kámenný meč. Fuj, smrdíš. Drž. On ti vzal tvoje brnění, Kubo. Teda. On si vzal tvoje brnění, Kubo. Teda. No jo, tak On si vzal tvoje brnění. To se nepočítá jako, že mi budou tady brát brnění. Přece máme krát. Ne, já jsem si jenom vzal to brnko, víš. Já mám zpátky to tvoje To brnění. je hlavně to důležité. Já mám co jako zpátky to potřebuju, tvoje že jo, brnko. to brnko. Mám od něj zpátky to brnění. Chceš ho? Mám od něj zpátky to brnko. Chceš ho? Zpátky? To brnko Chceš to brnko zpátky? Jo, tak jo, čekej, já jdu typu na tebe. Já tady mám. Mamka mi říkala, že prostě... A tady máš. To jsou moje věci? Až jsem měl kamennou stůl. Až jsi měl kamennou tu. Mám. Chceš nějaký styky? Chceš nějaký stejky? Mhm. Jo. Co to bylo? Co? Co to bylo? Ne, to není diamant. Jsi měl diakromoč. Čum se koukni se na to není diamantový krompáč. Já ti to hodím, koukej. To není diamantový krompáč. Je. Přece máš textury, ty to nevidíš. To není diamantový krompáč. Už je nemám. Mám no.
Už je nemám. Už mám normální. Tak jsem si vzal diamantový krumpáč. Tak. Super sekera, užití 1. Super sekera. Cože? Užití 1. Super sekera, mám jenom použití 1. Super sekera, mám jenom Super, použití no, 1. úplně nejlepší sekra na světě, že? Já za chvilku asi budu končit, takže asi ukončíme video. Protože táta se za chvilku vrátí, uvidíme na počítači Ale- a roztříská mi prdel. Kolik máš cobblestone? 0. Já Nula. tak a Až vyjdeš z 24. toho. Jo, mám železo, mám Až železo. vyjdeš z toho, železo. tak bacha, je tam pavoučí královna. Udělal jsem si ho. Nebo jakoby vykopal tím mojím diamantovým krumpem. Oh, jo, já mám železo. Ono to gajto. 11. Nazdar. Já mu dám diamantovým krumpáčem. Stydni. Bacha, je tady Enderman. Enderman? Bacha, je tady Enderman. Kde? Za tebou. Nazdar. No. Hej, ty čorkuješ bloky. smrdíš. Za tebou. Taková čorka. Že jo? A ty se na něj podíval, teď po tobě půjde. Jo, A ty se na něj podíval, teď po tobě půjde. Nikdo ho nevidím, dobrý. Vidíš? Už Ah! šel do tebe. To byl on. Vidíš? Už šel do tebe. To mě fakt co on Jo. hitnul. Ale jak ti ukal. Ale ti ukal. Mě neubral. Jenom mě odhodil. Nebo možná půl, maximálně půl srdíčka. Je prý, můžu si vyndat takhle jenom. Vyplču to železo, ne? To je lepší než nějaký stejky. A tady máš ty stejky. No, to jsou vlastně tvoje, že jo? Dík za železo. To je moje železo, dej mi ho. Dík za železo. Dej mi ho, to je moje železo. Já tě zabiju. Ne, čekej, já ti ho jenom vydávám, abych měl XP. Ne, čekej, já ti ho jenom vydávám, Jasný. abych měl XP. Ale je to moje železo, tak já mám být ty expy, ne? Na, Na. No, můžeš si znovu dát tvoje věci. Máma mi říkala, že